Takže jo, já vás všechny vítám u dalšího dílu z hry Gothic 2 Classic a v dnešním díle se vrhneme na ukončení snad už této kapitoly, hlavně na zabití tohohle ledového draka. A ještě předtím, než se na něho vrhneme, jenom projdeme, co všechno máme. Takže máme meč, hodně silnej, máme všechno možný. Jaký máme staty? Level 31, 100 síly, 30 dexterity, 360 APček, nádhera a two-handed jako mástra. OK, takže bez nějakého otálení, tady jsme to prošli všechno, jenom tady je potřeba teďka zabít draka, poobrat tady všechny věci a my se do toho hnedka teda pustíme. Máme i nosové oko vůbec, ještě se podívám, máme ho na sobě, jdem na něj, poslední a nejsilnější z draků. Pink Reg, tak pojď. Why do you disturb my rest? Must I bury myself still further, just so you annoying little mites will fight? You humans are curious creatures, swept away by the icy wind of death. There will always be at least one who rises from the ashes, but that will soon be over. Yes, I shall personally see to it that none of you will rise again anytime soon. To určitě už jsem zabil tři tvoje. Silence! With the power of the sacred eye which has been bestowed upon me, I order you to answer my questions. Ask away then. Your knowledge will not help. Troufalej. Who are you? I am Finkrig, Lord of Ice and Snow, Guardian of the Congress, and ultimately your death. Jo, tak to ještě uvidíme. Which god do you serve? What accursed god could ever allow despicable creatures such as you to walk this earth? To je dost hrubé teda, ale. Trying to understand the meaning of our gathering, little hero. Beliar has not only permitted us to be here, he has even commanded it. Inspired by his holy words, we shall not rest until his will is made deed. To uvidíme. How can I find your master? He has established his hoard in the solid rock of the halls of Idorath. Tak a první klů, dáme další klů, House of Idorath bude poslední kapitola, kam se budeme muset vydat. He waits there in deep meditation. Spare me the details. Just tell me where I can find these sacred halls of Irdarath. You disappoint me, little man. So you've withstood all of the dangers and overcome almost all of us, and now you fail in your inability to use the higher. If Irdarath means nothing to you, then you'd better go to your magicians and ask them to be allowed to take care. Takže další budeme muset za mágy. Quite obviously, you're not yet ready for the heavy burden. Their higher knowledge. To, to uvidíme, ty darebáku. The power of the eye is extinguished, and your time has run out. Tak, pojď. Poslední z draků. Ej. Musíme být rychlí. Oh shit. Naštěstí už máme tolik životů, že pro něho nebude tak jednoduchý nás rozervat. Tak. Že máme dlouhý meč a je to tady. Za 5000 XPček. Fingref, poslední z draků. Tak jo, to bylo lehčí, než jsem čekal. Celkem na pohodu. Jenom vám teďka líknu pár informací. Čekají nás ještě dva draci. Dva velcí draci, který s týma se ale potkáme později. Víc vám o tom říkat nebudu. Poberem tady nějaký zase ledry. Nějaký zlaťáky. Pojďte za mnou. Tak, ať mám všechny. Tak. OK, dračí vejce. Já už jsem si říkal, kde je. A bylo přesně tady. A tady už dál asi nic není. OK, já se ještě podívám na ten meč. Dragonstr Slicer. Jako pěkný meč. Dost podobnej to i tomuhle. Ale bohužel máme furt lepší. Díky tomu, že jsme si ho vylepšili u mágů v klášteře. A ještě tady máme jednu věc. Message. Kterou si vezmu. Je tady to nějaký zabugovaný. Takže odsaď vylezu. A hnedka si ten message přečteme. Protože to bude nějaký lore, který se bude hodit. Takže tady. The camp now the barrier has fallen. Center of the destruction maybe. Oh. OK. Adanos with us. Takže jestli si pamatujete z prvního dílu Satorase, tak tady nechal jenom letr,
že se vydali někam dál. Tady v tomto díle nás to teďka vůbec jako nemusí zajímat. Byl to jenom takový lord asi pro lidi, aby věděli, co se asi stalo. Kam odešli mágové. Jak asi už všichni víte, tak existuje ještě další díl Gothic 2. Což je Gothic 2 Noc Havrana, kterou si zahrajeme taky určitě a dohrajeme celý průchod. Jenom nevím, jestli budeme hrát Gothica Noc Havrana hnedka po tomhle. Ještě se na to budu muset podívat, jak se mě bude chtít, nebo uvidíme. Mám jako spoustu her v seznamu, který bych chtěl zahrát na kanále, který bych chtěl natočit. A nevím, jestli budu mít úplně náladu vlastně začít s Havranem hnedka po tomhle. Já jenom tady ještě se zkusím dostat semka nahoru, jestli se nám to podaří, protože vím, že to je nějaký loot, který bychom mohli ještě vzít. Jenom nevím teda, jak to udělat, jestli to bude tady tudma. Tak vylez sem, zkusíme to takhle, OK. Hele, já se o to tady budu chvilku snažit, a když tak se vám ozvu. Takže já jsem to zkoušel ještě chvilku, bohužel se mi to nepodařilo tam teda doskákat. Já to nechám bejt. Možná tam bude nějaký zajímavý lektvar nebo něco, ale bohužel, jestli se to podaří někomu z vás, tak samozřejmě můžete napsat do komentáře, že se mi to nepodařilo, že jsem hrozný noob. Ale to uvidíme. Možná by to tam šlo ještě nějak proskákat, ale jsem tady strávil asi 5 minut, 10 minut tím a už se mě na to dál jako snažit nechce. A teď se nám respawnuly nějaký ještěrky, koukám. Tak pojďte. Tak, já vím, že bychom se mohli rovnou teleportovat už vlastně do hradu, ale ještě ne, ještě bych si tady chtěl pokycat s těmihle darebákama. Ale jak jste vlastně viděli, tak teďka nám ty ještěrky dávaly teda větší damage než normálně. Já vám hnedka řeknu proč, protože nemáme na sobě jedno svou oko, které nám dávalo celkem dost jako dobrý staty. Ale to nevadí, já myslím, že jsme dost silní i bez toho, tak zkusíme si promluvit tady se Silvem a s Bulkem. The ice dragon is dead. Mm-hmm. And now give me everything. No way. It's me who's going to be famous. Aha. For your small role in this. Jak myslíš? Tak a takhle končí Silvo a Bulko za vteřinu. No, nemusím tě zabíjet, ale stejně tě zabiju. Tak, darmo šlapové. A je po vás. Co teď? Nemáte ani na sobě nic dobrýho. No a ty už vůbec ne. Tak a takhle končí příběh těchto dvou darmo šlapů. Tak, ještě tady vidím Healing Root. Fire Root, Healing Herb. OK. Teleportujeme se rovnou na hrad. Tak. Jdeš do ruky. Hnedka si doplníme i nosovo oko. Ať na to nezapomenem. Ať nepřicházíme o všechny dobrý staty. Tak, savenem. A jdeme dál. Lup. Tak, pokecáme si s kým můžem, jestli se náhodou něco nezmění. Kdyby náhodou. A pak uděláme ještě jednu věc, až se tady se všema kcáme, než odejdeme do Kronisu. OK. Jo, ty mě naučíš jenom crossbow. To mě nezajímá. Co ty mi řekneš, Kerolte? Takže ten taky nic. Co Tandor? Takže taky nic. Show me over, počkej, podíváme se, jestli nemá nějaký poušny. Vypadá to, že nemá. Takže ho necháme bejt. Podíváme se ještě tady za Retotem. What you can tell me. Nic zajímavého. OK. Za Janem. To můžeme prodat. Tak. Everything. Celkem dobrý. Tak, ještě zpokecáme. Jo, nic. A nic dalšího. OK, pokecáme si ještě tady s tímhle. Prosím.
all the dr- Well done. If we show a good f- OK, ten taky nic teda. Vím, že sílu nám nemůže nějak zlepšit. Ještě pokecáme tady. Shumiu Wears. Jo, můžeme u něj koupit nějaký poušny. Ale tyhle poberem. Fire Protection, Arrow, to nic. A to je všechno. Zbytek ještě si necháme u sebe, nebudeme nic prodávat. Jo, v pohodě, vyresetujeme čas. A jdeme dál, půjdeme za Garondem, rozhodně. Myslím, že už tady není jako s nikým moc co kecat. Tady co je? Nic, OK. Takže jdeme za Garondem, za Parsivalem a ještě za tím jedním. Jestli něco. Parsival. Tady jeden ten kuchař, jasně. Garonde. I've got news about the dragons. Report. I killed the dragon in the swamp. I went to the western ice region and did away with the dragon there. That's good news. Here. I'll give you some money toward your equipment. Jasně. A teď ještě poslední. All the dragons are dead. All of them? So evil has been vanquished forever? No, alas not. Their leaders weren't the dragons, the leaders. Yes, true, but they also have their own master. We must I damn well can't go. I have to guard the ore, and the cursed orcs are still around. You'll have to take care of it yourself. May Innos. Jasně, díky. Ještě pokecáme tady s těma lidma. Any news? Yes. You're our hero. Getting Any Yes. Jo, tak díky, že jsem hrdina. Hey. And apart from that, leave me. OK, a tady mi nic neřekne. Takže jo, teď už bychom se mohli teoreticky vydat. Blood flies, heals. OK, Constantino Ring, Master of Dragon. Dobrá, takže tady je to asi všechno. Už si můžeme s klidem samozřejmě vydat do Kronisu a tím postoupit do další kapitoly. Co já ale ještě chci udělat, je to, že chci pobít všechny skřety okolo hradu. A to bude dlouhá a náročná cesta, kterou ale zvládneme úplně, si myslím, že jako v pohodě už. Máme prostě vylepšení jako blázen, jediný, co nám zbývá, tak ještě poslední, jako ta nejsilnější zbroj. Jinak tady v údolí už jsme všechno prošli. Všechno jsme vymlátili, myslím, že je tady už jako, že už tady nic nezbývá, jenom kromě tady tohle vymlátit tady ty skřety, co jsou okolo hradu. Tady spousta šamanů, spousta orků, spousta elitů. A já, abyste mi věřili, že jsem je všechny pomlátil, tak udělám ne střih, ale s rychlým video, kde nebudu mluvit, kde mě neuslyšíte. A až to budeme mít hotový, tak se zase ozvu.
Takže jak vidíte, není to úplně nejjednodušší, ale pokračujeme dál. Dvírá nám ještě toho obejít celkem dost. Tady na této straně jich je více než dost, jak vidíte. Už málem párkrát jsem pošel.
ale pomaličku jdeme furt dál, dál a dál. Dobrá tedy, takže teď už to vypadá, že je to vlastně všechno. Já si jenom vemu Potion of Speed a ještě to tady celý projdu dokola. Kdybych náhodou na někoho narazil, nebo na něco narazil, na něco zajímavého, myslím třeba na nějaký loot, který se může nacházet tady podél toho hradu. Takže to tady ještě tak jako projdu, proletím tady okolo. Vím, že tady už si myslím si, že byl, že tady dokonce nic nebude. A je to tak. Takže já to ještě proběhnu, už to asi nebudu zrychlovat, doufám, že se vám to líbilo, že tak mě dejte vědět, jestli máte zájem o takové prodlužování i v budoucnu, jako nemám s tím žádný problém samozřejmě, dělám to spíš jenom tak, abyste, ježíš, to je ovce dokonce, OK, proč ne, dobře. Dělám to, chtěl jsem vlastně skočit, dělám ty sestřihy vlastně proto, aby to nebylo zbytečně dlouhé jako pro vás. Jestli se vám to teda bude líbit, můžu s tím klidně pokračovat dál. Jak říkám, nemám s tím vůbec sebemenší problém. A napište mi to už teda do komentářů. A já to tady už jenom katnu, jestli něco nenajdu a pak vám řeknu. Takže jo, já jsem to tady ještě teda proběhnul, nic jsem nenašel. A já se ještě podívám za Garondem. Jestli mě náhodou nemůže třeba něco říct ohledně toho, nebo tady třeba udar. Jasně. Skočíme za Garondem jenom v rychlosti. Jestli mě třeba neřekne, jej, ty jsi tady všechno zabíjel, ty jsi pak borec. A nebo jestli mě řekne, no vole, běž už dál do další kapitoly, ty hajzli. Tak, že jsme u něho. And. Any news? Nic. Takže to je vlastně všechno. OK, my se vydáme teďka, nebo já se teďka vydám do Prusmiku, protože už to mám volné, tak je to v Cajk. Jinak ještě jeden takový menší lore, tady je otevírání brány a vím, že v nějaké kapitole, když se tam dostanete, budete potřebovat klíč, budete ho muset někde svomrovat. No, možná ho mám, už si nejsem jistý. A nechci to vlastně ani zkoušet, můžu vám to třeba ukázat, až budeme v noci Havrana. Tam to bude všechno lepší, tam je těch zajímavostí mnohem víc, co bychom si potom mohli ukázat. No, ale vrátíme se k tomu. Když to otevřete, tak vy vlastně dostanete možnost, jak se to říká, možnost podívat se na takový zvláštní event, tím, že vlastně do toho hradu se najednou naspawnujou všichni skřeti vlastně z okolí, nebo ne z okolí, ale naspawnujou se tam noví skřeti. Což může být celkem jako zajímavé pro vás. Nebo pro někoho, kdo to úplně nezná. Takže já teďka už půjdu rovnou do Prusmiku, nebudu se zdržovat. Půjdu to tady přes ten most, jestli náhodou něco zajímavého nenarazím, jestli na něco náhodou nenarazím a pak se s váma ještě spojím. Ale, bif. Co můžu říct? Aha, jo, vlastně my jsme si ho mohli vzít sebou. A my jsme si ho vlastně nevzali. On by pro nás byl celkem jako zbytečný. Hele, já jsem zapomněl Dragon Root. OK, takže jo, pokračujeme nahoru. Já ještě si myslím, že tady někde bude nějaký ten Hunter jeden. A nebo se taky možná pletu. Podíváme se nahoru. Jo, je tady. A s ním jeden chňapavec.
Tak, poberem. A ještě si s ním pokecáme. Where will you go? Take me across the path. Ha. Just go ahead and cross. Oh, it's so dark in there. No. Okay. All right. Thank you. When you... Dobře, takže tyjo, Talbin jde s náma. My tady rovnou projdeme teda, nebudeme se zdržovat. By nám možná mohl pomoct s tou druhou cestou. A dámy a pánové, kapitola číslo 5. Vítejte. Tak jo, jsme tady. Kde je Talbin? Nikde ho nevidím. Podíváme se zpátky, kam zmizel. Jestli náhodou neby, není furt tady. Není tady, takže s náma musel projít. OK. Takže jo, já se projdu zase zpátky. A ukončíme tady ten dnešní díl, ukončení páté kapitoly, přímo krásné. Jak už jste z názvu poznali, tak je to Department. To bude znamenat, že se vydáme do House of Idorat. Jestli to říkám správně. Takže jo, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, k mě budu vděčný za sdílení, za cokoliv a uvidíme se zase příště. Čus!